70 lidí ročně v České republice podstoupí transplantaci srdce. Je to ale jenom hrstka těch, kteří se nového orgánu dočkají. Přibližně třetina pacientů, kteří jsou na čekací listině, se do roka srdce nedočká. Přitom s tím novým může pacient po úspěšné výměně žít i desítky let. První transplantace srdce byla provedena v tehdejším Československu v roce 1984. Od té doby se leco změnilo a každoročně se provede okolo 70 transplantací. Jenže zhruba třetina pacientů, kteří jsou na čekací listině, se nového orgánu nedočká do roka. Ten počet, kolik jich uděláme, závisí výhradně na tom, kolik je dárců, protože těch čekatelů je mnohem a mnohem víc. Často se proto stává, že pacient na nové srdce čeká i několik let. Asi 40% pacientů se v současnosti dožije nového orgánu díky moderní technice a postupům. Dříve jich téměř třetina na čekací listině zemřela. V současné době máme pomoc v těch mechanických srdečních podporách. Na ní mohou potom i několik let čekat na vhodného dárce. Jeden rok po transplantaci žije přes 90% pacientů. 60% žije s novým srdcem déle než 10 let. Jedním z nich je i 41-letý František Bílek z Teplic. Narodil se se složitou srdeční vadou a první operaci podstoupil v roce a půl. Pak následovaly operace další, jenže jeho stav se i přesto stále zhoršoval. Na nové srdce čekal 8 let. Jsem byl na urgentní čekací listině, což znamená, že ten člověk čeká přímo v nemocnici. A už jsem tam měl nějaký kolapsový stavy. Velice složitá vada, která se tou operační léčbou udělanou v dětství na určitá léta stabilizuje, ale potom to srdce začne nenávratně selhávat. To už bylo strašně špatný, protože jsme nevěděli, furt se čekalo na ten nejvhodnější orgán. Nové srdce Františkovi zachránilo život a on tak pomalu mohl začít dělat věci, které do té doby nesměl, třeba sportovat. Když má tatínek cizí sedíčko, tak má i moc rád i mě. Určitě si vážím života jinak, než jsem si ho vážil dřív. Další nové dárce by mohla přinést novela transplantačního zákona, která usnadní odebírání orgánů zemřelým cizincům. Jitka Fárová, Televize Nova.